Dokavať to neposerem. Dokavať to neposerem. Ahoj lidičky, vítám vás u mého dalšího tutoriálu a dnes si ukážeme, jak stáhnout a nainstalovat Call of Duty 4 Modern Warfare. Takže jdeme na to. Zapneme si internet, odkaz vám dám samozřejmě do popisku videa a stáhneme první samotnou hru. Kliknete na první odkaz, musíte se překlikat přes všechny reklamy. Tak, počkáme tady 5 vteřin. 5, 4, 3, 2, 1, boom. Skip. Jak jsme v deposit files, dáme obyčejné stažení. Samozřejmě, jestli tam máte prémiový účet, můžete dát gold stažení. Já jdem obyčejné, počkáte si minutku, mezi tím si můžete tady přečíst, že k tomu potřebujete patch, takže potom si stáhnete rovnou patch, můžete na to kliknout už teď. Tady máme kolik, 42 vteřin, tak. Tak, 4, 3, 2, 1, tak. Buď sám otevře tady 100, anebo tady budete mít nějaký nápis, takže ho sem opíšete, kliknete, zase vám otevře reklama. Tak, dáte rewall. Počkáte si, až sám načte kód, když tam pořád načítá. Popíšete kód. Zkontroluje se to správně. Paráda, dáte continue a stáhnout soubor v běžném režimu. Tak vidíte, trvá to 6-5 minutek. Tady, jak jste si tak dali ten patch, tak dáte skip. Tady dáte obyčejné stažení a vidíte, ono vám to ukáže. Můžete stahovat na této IP adrese až za 26 minut. Takže za 26 minut uděláte úplně to samé, jako tady s tím souborem. Tak. Já to zatím stopnu a za těch 5 minut vám ukážu, jak otevřít torrent a tak dále. Tak, jak vidíte. A jak vidíte, tak se nám to stáhlo. Tady si to můžete zkontrolovat, ten patch, tím, že dáte opětovné načtení stránky, pokračovat a vidíte, už to nebude 26 minut, ale pouhých 21 minut. Takhle za těch 21 minut si zapnete jakoby znova, zase počkáte 60 sekund, opíšete ten kód, zase dáte stáhnout a počkáte, to bude trvat asi trošku díl, to bude taková hodinka. On to tady sice píše 216 minut, ale když se tady podíváte, tady to psalo taky 23 minut. A stálo se to za nějakých 5 minut, takže. Tak. Potom, co to stáhnete, dáte otevřít, spustit. Tak dáte, tohle je kam sám jakoby vytvoří torrent. Takže to můžete klidně nechat ve stažených. Dáte install, tak otevřou se vám dvě okna, potom se vám otevře torrent a vidíte, strašně moc těch věcí naskočí. Tak tohle dáte jenom enter, načte se vám další internetová stránka, tohle všechno vykřížkujete, zkundovinuji. Tak. Takže tohle si potom stáhnete ten patch. Otevře sám torrent.
Vidíte, já už ten torrent si jsem to stahoval, takže dáte ano, to je jedno co. Každopádně potom si to stáhnete normálně. Postažení. Můžete vypnout internet. A jdete do složky stažené. A Call of Duty 4 Modern Warfare. A máte tady part 1, který poklepáním rozkliknete a dáte spustit. Počkáte, chvilku to nabíhá. Nevím, jestli to všem nabíhá tak pomalu, ten můj počítač to nezvládá, každopádně to chvilku musíte počkat, než to naběhne. Vidíte, už to naběhlo, trvalo mi to přibližně okolo 3-4 minut. Takže dáte najít, to je kam si chcete nainstalovat ten samotnou hru. Takže dáte počítač, no, respektive vy si to dáte kam chcete, já si to dám do počítač, místní disk a hry. Potvrdím OK, install. Začnou sám nejdřív kopírovat ty soubory, no, respektive začnou sám kopírovat a potom až instalovat ty soubory, takže já to zatím stopnu a až bude instalačka u konce, tak to opět zapnu. Jak vidíte, instalačka se blíží ke konci. Vyletí tady na vás tři prdele oken zase. Tady to. Já si myslím, že dal ne. Každopádně dejte ne. Tady vám to zase hodí na ty stránky, to můžete vypnout. Každopádně sám vytvořili zástupci. Nevím, jestli už v tuhle chvíli to funguje, každopádně nám zbývá ještě tam hodit patch. Takže si ho vezměte, buď ve stažených, já už jsem si ho přesunul do této složky, takže poklepete, spustit. Čekáme zase chvilku, než se to načte. Jak vidíte, už se to načetlo, takže dáte složku, kde jste si nainstalovali hru, takže já počítač, místní disk hry. Call of Duty Modern Warfare, OK, install. Myslím, že tady ani nemusím. Tak, potvrdíte ano. Zase vám to vyhodí 5 stránek internetu, tady dáte I agree. Tohle vůbec nevím, co to je, každopádně si to vykřížkujte. Tady dáte zase ano, všechno prostě potvrdíte, vyskočím další hafec oken, dáte enter, vyskočím další okna, všechno vypnete, protože vás to stejně nezajímá. Tady je instalovat nějaký. Jo, to jsem dal zrušit, myslím. OK, tak. Takže hru máte nainstalovanou. Nevím, tam ty soubory můžete si je nainstalovat. Nevím, co přesně to je za soubory. Možná to jsou soubory k multiplayeru. Každopádně si je klidně nainstalujte. Ale hru teď máte nainstalovanou. Single player vám určitě bude. Za multiplayer neručím. Přece jenom je to internet a na kterýkoliv připojení na server se vám může všechno posrat. Takže single player je normálně funkční.
A za chvíli se uvidíme ve hře. Zatím čus. Tak, vytvoříte své jméno. Takzvanou přezdívku. OK. OK. Já jdu hned do nastavení. Zvukovýho. Tak, já si tak nějak, snad to bude dosti mě slyšet. Tak, této zase taky můžu změnit. Model je můžu mít na normál, to stačí. Nemusím mít zase super čuper. Tak, se jdu do nastavení, textury. No, to nechám tak, jak to je. Tak doufám, že je mě slyšet a dáme novou hru. Počkáme, až se to načte. Good news first. The world's in great shape. We've got a civil war in Russia. Government loyalists against old... Good to see you, mate. Take one of the rifles from the table. You know the drill. Go to station one and aim your rifle downrange. Now aim your rifle downrange. Now shoot at the target while aiming down the sights. Lovely. Now shoot at the target while firing from the hip. Now I'm going to block the targets with a sheet of plywood. I want you to shoot the target. Bullets will penetrate thin, weak materials like wood, plaster and sheet metal. Now I'm going to make the targets pop up one at a time. Hit all of them as fast as you can. Good job, mate. Now go get a sidearm from the armory. Good. Now switch to your rifle. Now pull out your sidearm. Remember, switching to your pistol is always faster than reloading. Using your knife is even faster than switching to your pistol. Nice. Your fruit killing skills are remarkable. Captain Price wants to see you. It's the FNG, sir. Go easy on him, sir. It's his first day in the regiment. Right. What the hell kind of name is Soap, eh? How a Muppet like you pass selection? Soap, it's your turn for the CQB test. Everyone else head to observation. For this test, you'll have to run the cargo ship solo in less than 60 seconds. Gaz holds the current squadron record at 19 seconds. Good luck. Climb the ladder over there. Pick up that MP5 and 4 flashbangs. On my go, I want you to rope down to the deck and rush to position 1. After that, you will storm down the stairs to position 2. Then hit position 3 and 4, following my precise instructions at each position. Grab the rope when you're ready. Go, go, go! Hit the targets! Position 2, go! Hit the targets! Flashbang through the door! Position 4, hit the targets! Position 5, go! Hit the targets! Let's go! Flashbang through the door! Hit the targets! Final position, go! Sprint to the finish! Pretty good, Soap. But I've seen better. Climb up the ladder if you want another go. Otherwise, come over to the monitors for a debrief. Replace any flashbangs you used. Grab the rope when you're ready. Go, go, go! Hit the target! Position 2, go!
Hit the target! Flashbang through the door! Position 4! Hit the targets! Position 5, go! Hit the target! 6, go! Flashbang through the door! Hit the target! Position, go! Sprint to the finish! That was an improvement, but it's not hard to improve on garbage. Try it again. Climb up the ladder if you want another go. Otherwise, come over to the monitors for a debrief. Gentlemen, the cargo ship mission is a go. Get yourselves sorted out. Wheels up at 0200. Dismissed. Nabízí nám tady regular, rekrut, hardener, no veterán. Pádně dám si asi regular. Tango's inside. Move up. Keep it tight.
zero movement. Guys, right side. I'm on it. Stack up. Ready, sir. Go. Clear left. Clear right. Move! Movement right. Move up. Forward area clear. Move! Clear right. Clear left. Stack up. Stand by. On my go. One ready. Two ready. On my mark. Go! Strong reading, sir. You might want to take a look at this. It's in Arabic. Faceplate, this is Bravo 6. We've found it. Ready to secure package for transport. No time, Bravo 6. Two bogeys headed your way fast. Grab what you can and get the hell out of there. Fast movers. Probably means we better go. So, grab the manifest in the container. Move. All right, everyone topside. Double time. Griffin, what's your status? Already in the helicopter, sir! Enemy aircraft inbound! Bravo 6, come in. Bravo 6, what's your status? Shit! This ship's sinking! We've got to go, now! Bravo 6, come in, dammit! This is Bravo 6, we're on our way out! On your feet, soldier!
Jak vidíte, hra normálně funguje. Za multiplayer neručím, ale každopádně, když byste si nainstaloval všechny ty soubory, co já jsem jakoby vykřížkoval a dal ne, tak by vám měl fungovat i multiplayer, já to zkoušet nebudu. Každopádně singleplayer funguje. Díky za shlédnutí, doufám, že vám video pomohlo a snad se uvidíme u dalšího. Zatím čus.